kladný vztah z alkoholu, tak hory je to. No. Čau. Jsme rádi, že jste přijali naše pozvání a v předvánoční době si udělali čas na krátké vystoupení dětí a setkání s druhými. Přejeme si, ať vám písničky udělají radost a občerstvení, které pro vás připravili děti ze spolupráci s obcí Stašov, navodilo tu správnou vánoční atmosféru. Ať letošní svátky strávíte kdekoliv, přejeme vám, ať jsou příjemné a plné pohody. Nese bábu na rameni, co je to?
přece jenom hajdu pajdu byli tu. Děda ten si klidně kouří, ať si mámě sukně hoří, bydli tu, bydli tam, nastěhujeme se tam. Máma nohy natahuje, děda z fajfky potahuje, to je dům, a co s ním? Lesem si ho zapomín. Víte jaká? Narodil se Ježíšek. Nad Betlemem vyšla hvězda a to svým světlem že pověděla, že se narodil Ježíšek. To jsem já, hvězda betlémská. Love.
té hvězdě se říká kometa a přinesla tuto zprávu do světa. Kamarádi, spěchej! My doufáme, že si nějakou koledu taky zasloužíte. Minimálně si zasloužíte za svoji pozornost a dobrý poslech Svařák, takže si nabídněte a přejeme vám krásné svátky vánoční. Děkujeme.
poslat.